Zdar na stojáka s Němčourem. Já a Sennheiser. Godwin a Sennheiser. Momentum čtverky. Ty sluchátka mě ze startu úplně nepobavily a úplně nenadchly. Mám limitku. V Česku ji horko těžko budeš zhánět. A je to vlastně jakože měděná edice, jo? Mocích není těch sluchátek. Mně se líbí, mně přijdou zajímavý funkční. Možná, že tady by to mohlo být víc polstrovaný a možná, že by to mohlo mít větší náušníky, ale jsou to uzavřený sluchátka s nastavením průstupnosti, to všechno jsme se dívali a já nemám rád kožený náušníky. A díky vám, speciálně díky vám, jsem přišel na to, že existují varianty. Wicked Cushions. Pop. Látkáče a schladivým chladivým gelem absolutní paráda. Mají hodně různých vzorů, tady ještě je něco, takže kdyby něco, tak promo, kdyby něco, tak si na něho nezaostříme, takže je v pohodě. 15% discount, super. A tady je ještě nějaká neplacená reklama. Wicked Cushions, send video. Tak jasně, že jim sendnu, jak moc jsem spokojený, nebo spíše označím. A řeknu jim co a jak. Ty gelíky mají chladit. A takhle jako chladěj docela, což je zajímavý. OK, pojďme sundat tyhle. Musím to podebrat z jedné strany a pak i zevnitř. Jo? Mm. A ah, je to. Fú, tohle mi přijde takový docela jako, řekl bych možná až nebezpečný styl, vyměňování těch polštářků. Protože tady je jenom otázka času, kdy ty zoubky prasknou a kdy to nebude tak úplně cajk a košer. Kdy to prostě bude velký prušvih. Takže měkoučký kušíny za malinko tuší, ale z paměťové pěny, Nevím, jestli tyhle ty jsou nebo nejsou z paměťové pěny, ale tohle mi na paměťovku přijde moc měkoučky. Jo? A ve videu doporučuji švem dávat dolů. Jinak jako nezáleží na orientaci, jak se rozhodneš si to tam dát. Je to absolutně tvoje věc, ale samozřejmě, že tím švem dolů to vypadá líp. Vložení, tak, zacvaknutí. Ujistím se, že jsem na místě. Ještě jednou, tak. Klap. Za tu hranu. Ne za celý polštářek, ale za hranu. Klap. Klap. A jsme tam. Nice. Jeden. Švem dolů. A pojďme druhý. Jo, jsem tam správně. Ano. Klap, klap, klap. Klap, klap. A je to zkontrolovat, jestli všechno sedí. Líbí se mně, že to fakt sedí jako celkem seamless. Vypadá to hodně OK. Mají tam maskáče, mají tam takovýhle crazy vzory. A teď mám, nemám kůži, mám látkáč. A super. Ještě tady mám teda jednu věc. Tady je dva a půlka jack konektor, já jsem si objednal, protože e, Samotní, samotní Sennheisers Mají takový jako Řekl bych, jako dost chabý káblík k tak drahým sluchátkům Takže jsem si objednal No, udělal jsem si na něm rovnou i suk Abych nezapomněl 2,5 A půl metru Káblík Hoďme na to v oko Tady je tři a půlka stereo jack, Tady je dva a půlka stereo jack. Takže to v pohodě můžu chytit. Takhle. Blik, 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 blik. OK. A mám dáno, že jedu bez jakékoliv prodlevy, ale jsem na drátě. Může to být a nemusí to být zajímavý. Každopádně, hele, jakože mám fakt dost a, pardon, tak, teď to bude lepší. Mám fakt dost dlouhý kabel. Fakt jako hodně dlouhý kabel. Jo, toho se, toho se nemusím bát. Takže teď už to mám užití v rámci jakože studia. Jediné, co mi tady trošičku vadí, že kabel jde z pravýho náušníku, ne z levého náušníku. Usazení na hlavu. Velmi podobný. A pozor, není to velmi podobný. Aktuálně nemám tak uzavřený pocit. Proč? Protože kožený náušníky mě přesně obemknou a fakt mě uzavřou. Tady nemám takovej ten úplně utěsněný pocit, což samozřejmě nemůžu mít díky látkovým polštářkům a náušníkům. A zároveň mám fakt chladivý pocit. Hej, ale jakože teďka aktuálně mám pocit, jako kdybych uši strčil do ledničky. Ten gelfa fakt chladí. Což samozřejmě nevydrží celý večer. On nabere nějakou teplotu. Ale ten prvotní pocit je opravdu jako větrovej. Fu, tady dávám palec nahoru. Tohle je dobrý. Je to pohodlný, je to příjemný. Víš co, já jsem ten kabel sundal, ale pojďme ho vyzkoušet. Tak. Raz, dva. Raz, raz, halo, halo, wow. Wow, docela, jo, jo, příjemný. Slyším se samozřejmě bez prodleví, možná, počkej, maličko, maličko by tam možná prodleva mohla být. A já si zkusím pustit nějakou muziku. Takže třeba... Třeba... hvězdní války, imperiální pochod. Takže pá, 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 pará, pá, pará. Pá, pá, Já bych řekl, že je docela dobrý, ale zjišťu jednu věc, jde to přes elektroniku těch sluchátek. Je tam malinká prodleva. V tom, jak se slyším, je tam delay, řekl bych tak 5-10 milisekund. Takže řeší to elektronika sluchátek pořád, mi funguje volume. pořád mi funguje ANC, což je hrozně crazy a pořád mi fungují všechny ostatní věci, které fungují i s Bluetoothem. Jediné, co mě nefunguje, je nutí, a.k.a. pauza. To je jediné, co mě tady nefachčí. Ale je tam delay a není to úplně příjemný. Opravdu je tam prostě a jednoduše delay jo, maličkej, ale je tam. Za což bych asi Sennheisery úplně nepochválil, ale je pravda, že tyhle ty sluchátka nejsou pro změnu určeny k tomu, abych je používal jako studiový. Abych je používal k odposlechu, k práci, při streamu, při natáčení a podobně. Ale ty polštářky za mě veliká pochvala ty polštářky jsou za mě fantastický. Tohle se mě hrozně líbí. A líbí se mě to designově, dokonce víc než jako vlastně ta původní černá. Kdyby mě dali původní, ty černý látkový, budu mega happy. Takhle tady mám nějaký vzorek. Eee, nejsem z něho úplně nejvíc odvořený a nadšený, ale na druhé straně nejsem z toho nějak zklamaný. Líbí se mě to. Je to příjemný. A fakt to chladí. Takže teďkom, aktuálně přesně teďkom, mám normálně pocit, že mám ledový. A já mám fakt ledový, ty jak můžu mít úplně studený uši? Můžu to vědět. Mě horko, mě vedro, protože mě tady jede 3D tiskárna a já mám úplně ledový ouška. Jak je to možný? Hele, <laughs> borci, z Wicked, ups, z Wicked Cushions, palec nahoru. Tohle se mi líbí a jsou asi jediní, kdo mě vlastně nabídl jiný náušníky na Sennheiser Momentum 4. Dám vám dolů odkaz, jak na jejich webka, tak na Amazon, kde jsem to koupil. A s tím já se s váma loučím. Já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne, pěkný večer, pro to, když tohle video koukáte. Užívejte si život. Rozmazlujte se. Buďte zdraví, buďte v pohodě. A hlavně na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video. Cinkněte na zvonček, jak další videa. Čekněte mi kofi a přijďte za náma live na stream na Twitch. Mějte se. Čau, čau, čau.